zde sešli, aby s paní Vlastou Hofmanovou pokřtili její CD Povídej. Jsem ráda, že jsou tu s námi pánové Marek Zbořil, Silvestr Janeček, Roman Vašíček, protože, jak říká Vlasta Redl, žena tě opustí, chalupa zhoří, kamarád zahne kramle do zámoří, všechno tu na světě aj tak je plané. Jenem ta muzika, ta s náma ostane. Dobrý. Druhý jde přes mrtvoly a ten třetí se snaží
pro druhé něco udělat. Proto si, přátelé, se mnou pokochejte CD s mým hlasem, si připomeňte, až jednou tady nebudu mezi vámi, že tady někdo šel, tvořil a byl myšlenkami s vámi. Postavy z těch, tady z místní, že jo, takhle vypadá to celé vevnitř. A tak jako říkám, Vlasto, nesmíš zoufat, musíme prostě, musí se nějak bavit, rozumím, musí se hlavně radovat. Protože jedině, když se budeš smát, tak prostě ti bude dobře, jindy ne. No a měli jsme opravdu velký štěstí, protože jsme se bavili s kamarádkou, kamarádka Iva řekla, Vlasto, ty máš takový hlas, zkus to namluvit svým hlasem, ty svoje povídky. Vlasta namluvila, vzala diktafon, namluvila povídky. Našli se další lidi, kteří prostě pomáhali bez toho, že by chtěli peníze. To znamená Michal Viazanička, ten upravil Vlasta, ale to mluví svým vlastním hlasem, takže prostě je to jakoby amatérský, ale to jsme chtěli, protože já jsem říkala prostě, přesně, až tady jednou nebude, co po nás bude, že jo, prostě, že dáš CDčko. Jsme ještě potkali Jirku Dvořáka, který je výborný hudebník, takže on nám tam dal, jako samozřejmě to je takové, jako, mezi jednotlivými povídkami jsou hudební vstupy. No a pak samozřejmě musím teda říct, že když jsme se bavili s tím vydavatelem, který vydával to CDčko, já úplně strašně nerada se s někým domlouvám po telefonu a po mailu, prostě mě to úplně děsí, protože říkám, jaký ten produkt bude. Ale pan Josef Duša, opravdu můžu říct, že mě zase vrátil víru v podnik a poděkovat, jako prostě tady samozřejmě panu Oravcovi a prostě jeho manželce, která prostě nám díky tomu, že tady existuje nějaké občanské sdružení Travná, tak my jsme mohli prostě oslovovat ty sponzory, aby oni měli si to mohli odečít z daní nebo co. A prostě hlavně pan Oravec šel do toho rizika, že prostě připravil to jídlo, prostě, který samozřejmě vás čeká, že jo. Jinak jako pro zajímavost. Jo, prostě Vlasta dokázala sehnat tady tohle CDčko, pokud ho chcete v dobré kvalitě, chcete ho lisovaný. Ona to tady za mě řekla skoro, jo. Ale já vám to dopovím. Takže CD, když děláte a přijdete za lidma, za sponzorama, kteří jsou třeba majetní, tak jsou, nejsem, tak jsou dajní, jo, takže vám kažu. No a takže jaksi,
je to opravdu těžké. Je to v dnešní době těžké krize a my jsme rádi, že opravdu se našel někdo, kdo nám přispěl. Pana Zbořila. Mám tady našeho Románka, že vám teď zahraju krásnou písničku a já vám potom řeknu báseň na to téma, co pro mě to CDčko znamenalo. Pozor. A nevím kam. Kam mě mé kroky zavedou. A najednou je tma. Ani mé oči nic nesvedou. Kam jste mě zavedli mé kroky, plné bez naděje. Všude je ticho. Jen sem, tam se chytička pozorně. Poznávám to místo z mých romantických snů. Ale proč jsem tady? To je přeci tady ráno. A já se nepatřím. Oči se mi štěstím rozechvěli. Už tomu rozumím. Díky mé kroky. Konec bez nadějí. Na život můj mi už nespávarnou s tím. Teďka pokřtíme CD vlastně Hofmanové. Ale čím pokřtíme? Pozor, vodou z travňáckého pramene. Poněvadž ten je svatý, za jako prostě uzdravující a tak dále. Takže, lavory, a já tam kapuju, to nepotřebuji, to nemůžu polívat. Vážení přátelé, dnes odpoledne čistá voda nabraná, rozumím, že si to uzdravilo mladou dívku a zachraňuje to život, vlastně, tak tvoje CD musí prosperovat, i kdyby jako se to takhle bylo. Nějak mírně, víš, že víš, tak symbolicky. No. A tě vidět, točený míš, a tě vidět. Radioaktivní voda bude to. Ne, jo, to je prostě voda zázračná, ano, pojďme. Já říkám radioaktivní, to bychom už dávno všichni. Vlasto, prostě přejeme tvému CD, aby prostě udělalo radost všem lidem, kteří si ho koupí, aby se smáli. Aby prostě věděli, že i oni můžou prostě tohle udělat, splnit si svý sny, tak jako ty jsi to udělala a opravdu, aby ta báseň, že prostě opravdu už nezazní nad tvým životem stín, byla pravdivá. A navíc, pozor, Vlasta Hofmanová dnes narozenin, takže vás zve na oslavu svých narozenin. A já tady za všechny předám květinu teď. To vlítnou, já jsem musel celou povídku namluvit znova. A oni to dali jako bonus na CD. Takže v tom je i můj pes. Dámy a pánové, teďko vás zvu na občerstvení, na oslavu mých narozenin. A ještě poslední písnička tohoto, je to vernizáže. Já chlapcům děkuji všem přítomným. Udělali jste mi radost a kdo budete chtít, tak si koupíte to celé. Vlastní tady pro tuhle příležitost. Take care of your family.
dali ti do čela, a to znamená.